Sí, prohíblo. Nákladní přístav. Tak jo, to s vás vítám pro Lady Wartendru a je to se mnou opět pan Pepe Špagadel. Který to? Já jsme opět na nákladní přístav u nejhorší mapa ve hře. Pečko! Počkat, vy, já si... Co bereš? Hedžok. No, tak já beru Matildu. Já nemůžu jít bez těch nábojů. Co? Já si nemůžu vydat náboje z toho hedžogu. Ne. Tak půjde asi tohle. Máš hezkou kamufláži. Já mám toho bullpapa. To je ona. Jak právě se ti na to líbí. Je pěkno. Hele, lago! Já se tím, že jsme nepotkali Toldyho. Žiješ? Ty jsi umřel. Co? Ty jsi umřel. Ne. Říkám, že jsme nepotkali Toldyho. Jak je teďka v Battle Passu? Nebo tu toho super clown vagona. Co? M26, tu premium, tu jak je teďka v Battle Passu, jak se o to hraje. M6 Star Wars. No, no. Super Dreadnought prostě. Tamhle je Pume. Tamhle je bojová Puma. Vyrazila na háčku. Bupen CCCP. Proč mám pocit, že to je Čechaček? Načítovaný Čechaček. Level 10? Co udělá Matilda, když pojede přes dálnici? Rozhlídne se. Bacha na bok, bacha na bok, bacha na bok. Tam je ten 14. Kde je vlastně? Tak to je 4, to jsem si splet. Co říkám, to je, když jsme s Američanema. Stejný. To je 14, to je 4. Fakt není to stejný. To je ten buben CCCP, to je načítovaný Čecháček, Adam. Kdyby se směnil... Má tu, má 76 plus hovu 41, tu nejhorší. Já vím právě, že jsi, že už ti dal 4 kily. 3. Já ho viděl. Prodal přede mnou. Tak prodal přede mnou. Jo. Tvoje, cink, cink. Tady je. Target undamaged. Vole! Nesnáším Pumu. Pumu? Jo. Pumu. Protože to probije všechno, i to, co nemá. Ten buben mám pocit, že je u nás na spavnu, na tom dolním. Na tom, kde jsem se týká spavnu. Nebo kde může být? Už se jde tady, ne? Už se jde. Ne. Vadič, to je TSU-85. Já ho neprobil z boku. Kilo. Jo, byl to on. To byl on, ten buben. Teďka, jak mi ho vyžralo, to honí.
To nebylo na tebe. Ono to čínu, ty vole, co jaká. Každý byl z těch háčení. Nebyl, neměl čas kouhlet. Má někde gazíka. Jak jsi na tom? No, žiju, má jenom na spawn. Ale ne. Hezky, díky. To je 34. Zabil jsem mu nabíječe. Já kulomet jako. Hele, mám taky té 34 před sebou, to je za zvon. Jo? Ne, nebyl. Kryzantina. Z podlohy dvě jsem si dal kill, tjej. Hele, gás. Kulometo v nákladák. Ten čecháček je triggered, on si na mě vzal letadlo. No? Jo. On to, no pravděpodobný čecháček, přesně něče. A to je 50. A to je 50. Já vzal si nevím Žukovského zákete, vůbec tím neombím. To je 50, já neprobiju. No, probiješ, do čelíčka, do věže. No ne, daleko, já musím blíž. On mě nějaký neprobije. Ahoj BT5! Štok! Aha. Letadlo. Oh, trefil jsem mu kanonem. Letadlo. Tady ty lidi nesnáším. Co tupí, divek. Jaký má naší stromeček. Další D50. Další D50. Já tady mám Štuga, který udělal takovou zajímavou věc do mě. Víš jakou? Jakou? Nalepil se na mě. A já tady měl italský, tank, který odjel. Který to? Který? To je 4 cover. Potřebuji pomoc, ty byl ten Ital. Já tady mám italský tank, co mi tady chránil. On se vrátil. Aha. Ty zabil toho čecháčka. A jo? Přetahovaná se Štugem! Jo, a vyště nechodíš artillery fart. Test, vidí. Zapte to! Jo, hoří. Hoř. Mě zachránil ten Ital. A přijel mi sem něco horšího. No. Vypadá to na té 50. To není pandrštička, těch se bojí. No. Ty máš to stejný. Pojď se do tabulky, jsme tam dobře. Mhm. Letadlo mají další. Mám tady svoji italskou eskortu. Víc mi na tebe otázku.
No. Proč se Churchill zasekne na tom, na... Jak se jmenuje? Je to Já vypadlo. složím štuku. Já taky. Vyletí na mě. To byl ten blbec s tím, jak jsem ho zabil s tím štukem. Jo, už vím. Proč se Churchill zasekne na celnici? To nevím. Protože má hodně čeho. Aha. Dlouho jsem nepotkal nepřítele. Naposled tu štuku, co mi tady otravuje. Já zase vidím, to je 50. Tu propiješ s tímhle. Tu ten karierem propiješ a ona to ví moc dobře. Ale krásný vítězství asi. Umří. Ježíš Maria. Co ty udělal? Ježíš Maria. A štuk. Pás, aha, au. Zoberte něco, zoberte Cčko, Bčko, cokoliv. To je blbec. Tady jasně náš bombardér si hrál na tebe a lítal v optice. Jo. Protože tady spadnul, prostě zničil nic. Je tu ticho. Hromový ticho. Snad to zvyhrajem. Co to je? Bebečko! Bebečnička! Cože? Jde za to? Já to přežil. Jsem první. To je dobrý. Mám jednu smrt za celou bitvu. No, 4000. Tohle dopadlo líp, než jsem čekal.